Zdarec lidi, vítám vás u dalšího videa staven Brawlu, který tentokrát nečekaně vychází ve čtvrtek, aspoň by teda měl. Máme tu deck assemble a z textu jsem vůbec nevyvodil, co by to mohlo být. Vyberám si hrdinu, nevím, třeba paladina, aby to bylo hratelný. Třeba bych nechtěl hrát zrovna Warriora a Rogunu nebo druida, který tak v oblibě moc nemám. Asi tak. Kdo proti nám bude? Build your team as you play. OK, takže máme chicken. Máme chicken. Pick a new card from your hand. For your hand. Jo, takže si picknem nějakou kartu. Consecration je dobrá vždycky. A co jako dál? Co nějak prohazuješ, jo? OK. When you play a card, shuffle. Když zahraju kartu, dá se mi do balíčku. Sice jsme to už měli, akorát, že jsem to úplně zapomněl a teď to bude snad obměněný. No tak. My Messenger. Pokud jste to slyšeli, to bylo moje. OK, slepice power. Tarnished coin, to se jmenuje nějak jinak, jo. Plating. No jo. Vrev. Že bychom mu zabili všechny chickens. To zní jako plán. A teď jdu dávat ultra mega gigozní chicken, kterou mu můžu zabít tady to. On to sice tradene, ale... Consecration. Mám clearovací schopnosti. Dalo by se říct. Argent Square je nemilá věc. Chicken. Zabij, jak jsem předpovídal. Co bude dál? Se nám rozrůstá balíček. Za mě to bude... Vzhledem k tomu, že tam jsou jedničky, tak to zatontíme a sundáme všechny. Asi tak. Máme Dr. Boom version Mogution Warden. Jakoby. S tauntem. By si mohl vybrat a hrát. Frost Wolf. Když bude mít 6 kolo, tak se bude hodit ten vrev, ale teď je úplně k ničemu. U konce kračku, kdybychom dostali. A to asi ne, no. Wow, early statue. Jsem ještě vůbec nepochopil, takže mi je to úplně jedno. Ale takovej... No, to vím, pak stejně zabil. Takový leprnom je fajn, asi. Ale můžeš to udělat na kece. Face. Musím ho co nejvíc uslepičit. Fajn, konečně. Můžu zahrát Destroy all enemies prakticky. Teoreticky. Fyzicky. Kostel. Jsem dlouho neposlouchal. OK, upgrade. No fakt narve všechny ty slepice, jo. To je blázen. Pojď všechny, ještě 2. Ještě jednu. Aby to mělo value, tam je, jo. Měla value moje consecration. Nice. Co to tady máme? First tank max.
Evil Heckler nám k ničemu moc nebude. Taunty zrovna nějak nepotřebujeme, máme docela armádu, tak takový Sunwalker se nám někdy bude hodit. Dáme si co nejvíc krystalů. Boom. Koncídnul. OK. Máme pack. Aby to nebylo tak krátký video, tak zkusíme ještě s jinou klasou. Mage. Třeba. A dobrý, tohle už jsem viděl, nemusíš mi to ukazovat 1000krát. Mám pořád vánoční cardback, jsem trochu pozadu. Takovej. Blue Jill, když nám bude chodit pořád dokola. Bude dost fajn. Takže můžeme dostat teď zase. Hrát ho pořád dokola, až bude plná board Blue Jill Warriorů. To nezní špatně. Pokud neříkám nějakou blbost. Což se může stát. Dva coiny. Něco znamená? O, patriarch. To je pěkná sračka. Vyspa je úplně k prdu. Vezmu to k domyše, aby jsme si něco lízli. Musím mu dát tohle, ale když si líznem... OK, tak máme toho Blue Jilla. Na mě nezbývá nic jiného, jakože... Já si ho nechám. Když tak kdyby mi ho nezabil, tak příští kolo... Nic, nevadí. Jsem nevymyslel. Tak shieldem mi ho zdemoloval, ale to mi úplně moc nevadí, protože takový silence bohatě postačí na to, abych mu dal nějaký damage. A máme tu zase k domyše. Jinak můžete pořád psát do komentářů, co byste chtěli kromě Brawlu. Teď budu upgradeovat snad ramku. Tak natočím možná Heroesy bez lagu. Nebo něco jiného. A to je špatný. Co nám to teď přišlo? No. Další silence. To budeme silencovat všechny decky ever. Spíš všechny miniony. To se mi úplně nepovedlo, si myslím. No. To asi nevadí. A já tady mám vlastně chicken. Stejně vedem. Máme tu zase Blue Jilla. No, taky má nějakého murloka. By to chtěla zase Consecration, kterou samozřejmě nemáme. Ale máme větší damage. Takový intelekt nám něco může líznout.
No co s tím? Silence. Kill it, aby mi nezabil toho mojeho nejlepšího miniona, co teď aktuálně na bordě mám. Jsme dostali další silence. Já mám normálně silence power balíček. Ten nebude vůbec vědět. Tak pojď, ukáž něco. Mě zajímá, že přemýšlíš, ale můžeš taky něco hrát, že jo? Nejsme na žádném profesionálním turnaji, to je jen prdel. Tak házej. No jasně, že mu to dá 5-5, fuck off. This bazna. Fuck it. To je fakt na párek. To prostě udělá 5-5. No, to s tím mám jako dělat. No, je to random spell. Aj dobře, no. Let's negotiate. You can see, and I'll let you live. A new acquisition. Tak, ukaž. A takový overwhelming. Když jsme měli ještě coin, tak můžeme zabít toho Saura. Na pohodu. Give me a quest. A žádný quest nedostaneš. A musíme rychle zabít, aby se nenabuffoval. A třeba nám přijde nějaký silence, třeba z toho intelektu. OK. That bullshit. To se mi moc nelíbí. Wow. Takový Think Master, my nic nemáme na bordě, škoda. Ale tak můžeme to zkusit, že? Ne! Proč to dělá jenom ty 5-5? To není fér. Co teď s tím? Krát jsme asi prohráli. A on má samý shieldy, no. To je taky dobrý kombo. A Seal of Champions. Už vyhrál. Má přes 16 damage. Akorát to budu prodlužovat. Tak, si se otevřeme ještě ten pack. Už se to tady. Už tady ty packy čekají u mě. O, karérka. Nic zajímavého. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se u dalšího videjka. Zdar!